Ramos i Nelis před brankou, oba dva. Čeká se, co vytvoří Jindřich Abdul. Nádherně. Katoš na Jindřicha Abdula, 1-0. Vítkovice využili přesilovku. První gol téhle série. Čas 13:33. Nádhera. Reunanen. Nechá se zneklidnit na modré čáře. Další křížná přihrávka! Perfektní kombinace i v podání Karlových Varů v přesilovce. Ondřej Procházka, vyrovnáno 1-1. Čas 23:30. Jax, další Griegerův pokus už je gólový, tak Energie to dokázala brankově zhodnotit. David Grieger úvodním střelcem dnešního utkání. Slovenský snajper se s tím nepáral, jeho prudký nápřah z levého kruhu už je gólový. Čas 4:18.